Zaber! Zaber! Pořád! Tu to máš toho, hej! Máš to, je. Tak Viktor možná pojede s náma na ty, jestli to nebude vadit. Kam? No, nevím, tak na zahrádku nebo do zoologické. Co? Nebudeme tady do konce toho že ne? Tak to už to za chvilku končí, když jsme přišli pozdě. Ha, jo, tak to je dobrý. Za dlouho, že to končí? Tak, nevím, za 20 minut? Jo, tak to ještě vydržím. Doufám. Možná 30, já si musím někoho zeptat. Záleží na tom, ne, tak záleží na tom, jak dlouho byla přestávka, víš, protože začalo to ve 1:45. A vím, že hrajou 40 minut a potom taky 40 minut, víš? Ale jo! No! Jo! Ale dobře dělal, nemluvte se. Dobře dělal. Kdybys se ti ztratil na ty, tak má na zádech číslo 11.